Tak děkuji. Krásné, dobré dopoledne. Já jsem rád, že můžu ukončit celou tu sérii Inside Out. A já jsem si řekl, že to udělám trošku jako upside down. Že jsme mluvili o tom, co vychází z našeho nitra směrem k ostatním lidem. A já bych se dneska rád zaměřil na vztahy, jak ovlivňují náš život, protože velmi často lidé, kteří kolem nás jsou a jak ovlivňují náš život, tak to formuje nějakým stylem naše nitro a pak z našeho nitra jdou další věci. Někdy dobré, někdy špatné. To kázání jsem nazval vzajetí vztahů, protože každý z nás, ať si to uvědomujeme nebo ne, tak jsme vzajetí vztahů. Někdy můžeme být vzajetí víc dobrých vztahů, někdy vzajetí víc špatných vztahů a toho bych se dneska rád dotýkal, abychom se nad tím i zamysleli. Král Šalamoun v přísloví 13.20 říká, kdo chodívá s moudrými, stane se moudrým, kdežto tomu, kdo se přátelí s hlupáky, se povede zle. Když bych to parafrázoval, tak bych mohl říct, ukaž mi své přátele a já ti ukážu tvou budoucnost. Přátelé, nemyslím vaše přátelé na Facebooku. Já mám na Facebooku jsem včera koukal 965 lidí, 964, drtivou většinu vůbec neznám. Jsou to přátelé mých přátel nebo přátel a tak dál. Já vůbec nevím, o koho jde. Nemyslím tady ty přátelé, ale myslím skutečně lidi, kteří jsou blízko vám, kteří vidí do vašeho života, se kterými sdílíte svůj život. Sociologové zmiňují tři typy chudoby. První chudoba je materiální. To je jasné, nemáme na základní potřeby, jako je jídlo, ošacení, bydlení a tak dále. Druhá chudoba je duchovní. Že máme všechno, co potřebujeme, ale vnitřně se cítíme sami. Neznáme, nevíme, jaký je existence, jaký je smysl našeho života, proč vůbec tady existujeme a tak dále. Takže to je materiální a duchovní chudoba. A třetí chudoba je vztahová. Mně se líbí film, který jsem viděl před 5, 10, 15 lety, ani nevím, je to hodně, hodně dlouho. A ten film je natočený podle skutečné události. Jmenuje se Útěk do divočiny a je o Christophovi McCandlessovi, který vlastně se snažil vymanit z konzumního materiálního světa a sám utekl do divočiny na Aljašku. Pak tam snědl nějaký bobule špatný a umřel. Ale během toho umírání, těsně předtím možná, než umřel, tak napsal si do svého notýsku poznámku, že štěstí je skutečné, pouze je-li s někým sdíleno. A to mě přesně vede k myšlence, že pokud nezdílíš svůj život s někým, je to jako kdyby jsi ve finále vůbec nežil. Já nevím, jestli jste nad tím někdy zamýšleli, ale Bůh to takhle stvořil. Jo? Církev není o jednotlivci, církev je o společenství. Lidé se žení vdávají kvůli tomu, aby se jeden druhému mohli o něj opřít, aby netrávili svůj život sami. Potřebujeme mít kolem sebe vztahy hluboké, kteří právě nám ukazují, že my sami žijeme. Je to vlastně podmínka toho, abychom vnímali správně sami sebe. Takže co chceš dělat? Kým chceš být? Čeho chceš ve svém životě dosáhnout? Já věřím, že k tomu potřebuješ mít správné lidi okolo sebe. Rád bych se podíval do prvního oddílu písma, do Skutků apoštolských 9. kapitoly 26. verše, kde můžeme vidět, jak se Pavlovi diametrálně změnil život skrze člověka, který v něj věřil. Takže Skutky apoštolské 9. kapitola 26. verš. Když přišel do Jeruzaléma, Pavel, neboli Saul, tenkrát byl ještě jeho jméno Saul, chtěl se připojit k učedníkům, ale všichni se ho báli, protože nevěřili, že k ním patří. Když si budete číst ty oddíly písma předtím, tak budete vědět, že vůbec, že se jim nedivíte, protože Saul tvrdě pronásledoval církev, všechny věřící, kristovce, právě kvůli tomu, že si myslel, že to je naprostá hereze, chtěli pozavírat, schvaloval jejich zabíjení a tak dál.
Takže se nemůžeme divit, že ostatní prostě křesťané tak se ho stranili, říkali, ale tady nás hraje nějakou habaďuru, prostě držte ho dál, než aby se dostal k nám apoštolům a my jsme všichni skončili ve vězení a čekala nás vlastně nějaká poprava. Dál to pokračuje, 28. verše. Tu se ho ujal Barnabáš, uvedl ho k apoštolům a vypravoval jim, jak Saul na cestě do Damašku uviděl pána. Uslyšel jeho hlas a jak tam potom neohroženě kázal v Ježíšově jménu. Saul se nyní mohl v Jeruzalémě na všem podílet s apoštoly a všude směle mluvit ve jménu páně. Barnabáš v Saulově životě sehrál klíčovou roli. Nejenom tady, ale i na dalších vlastně místech Bibli. Můžeme vidět, že Barnabáš prostě nejenom, že věřil, ale viděl potenciál, věřil v Saula, věřil mu to, co se mu stalo, ale zároveň viděl potenciál, který Saul, Pavel ve svém životě má, který mu Pán Bůh dává. A tady na tom místě můžeme krásně vidět, jak tu svou reputaci, kterou měl u ostatních apoštolů, tak propůjčil vlastně Barnabášovi. Tu svou důvěru mu dal, vtáhl ho do kolektivu vlastně apoštolů a všichni mohli vlastně slyšet, co se stalo na cestě do Damašku a jak Saul uvěřil. A Saul zároveň mohl dělat to, k čemu byl povolán. Kázat vlastně evangelium a na všem se podílet s apoštoly. Stejně možná i ty sám si kousek od nějakého člověka, aby se totálně změnil kurz tvého osudu. Já sám mám kolem sebe, nemůžu říct mnoho lidí, ale pár lidí, dejme tomu 6-8 lidí, se kterými sdílím svůj život. Někdo víc vidí do mého manželství, někdo víc vidí do mého vztahu s Bohem, někdo víc vidí do toho, jak vlastně uplatňuji to, k čemu jsem byl povolaný, že jsem pastorem, někdo víc vidí do financí a tak dále. Mám kolem sebe lidi, kteří vidí do mého života, se kterými sdílím svůj život, který vidí i ty špatné věci v mém životě. Nejenom, aby to bylo takový to highlight, čem jsem dobrý, ale i to, s čím vlastně bojuju. A myslím si, že to je naprosto klíčová věc, protože to ve svém životě vidím, že za A mě to učí pokoře a za B mnohdy ty lidi vás vidí z určitého nadhledu a pomáhají vám se lépe zaměřit. Jo? Ukazují vám na váš charakter, ukazují vám, co prostě děláte blbě, na co byste si měli dát pozor a tak dál. A sám vidím, jak Bůh si používá tady ty lidi v mém životě. Je to naprosto klíčová věc k tomu, abych zdravě mohl růst jak ve svém charakteru, tak ve svém povolání, tak ve vztahu ke své manželce, dětem a tak dál. A já věřím, že každý z nás potřebuje mít takové určité tři druhy přátelství, tři typy lidí ve svém životě. A potřebujeme si ty věci uvědomit, aby nás nemíjeli. A proto bych se teď rád s vámi podíval do života krále Davida, protože David nebyl perfektní, ale zároveň ho Bible nazývá, že to byl muž podle Božího srdce. Což si myslím, že každý věřící si přeje, aby ostatní o ně mohli říct, tyjo, to je člověk podle jako Božího srdce. A stejně tak, nebo myslím si, nebo jsem si jistý, že právě, že kolem sebe David měl správné lidi, kteří mu pomáhali měnit kurz jeho života správným směrem, aby mohl být tím, kým Bůh chtěl, aby byl. Je to naprosto podle mě klíčová věc. Takže pojďme se podívat na Samuela, Jonatána a Nátana. První takový ten typ člověka, který potřebuje každý z nás do svého života, je Samuel. Člověk, který tě činí lepším. Samuel, člověk, který tě činí lepším. Kdo jste četl příběh o Samuelovi a o jeho životě, tak víte, že Samuel byl prorok, byl velmi vážený v celém Izraeli, dokonce byl ten, který pomazával krále v Izraeli. Pomazal prvního krále Saula. Ale Saul byl úplně ideálním králem, nakonec ho Bůh zavrhl a řekl Samuelovi, ať jde do domu Jišaje a pomaže jednoho z jeho synů. Když tam přišel, tak uviděl Eliaba a říkal si, to je on, muž prostě vysoký, krásný postavy, pane, toho
úplně ho vidím. Bože, dobře jsi vybral. Ale Bůh mu řekl, já to není on. Já se nedívám na jeho krásnou postavu a ani na jeho vzhled, ale doslova mu řekl, člověk se dívá očima, Hospodin však hledí srdcem. A tak postupně před Samuele postavili druhého, třetího, čtvrtého a tak dál syna, až nakonec skončili u Davida, Ryšavého, a u něho Bůh řekl, nuže pomaž ho, to je on. Samuel tedy vzal roh s olejem a pomazal ho uprostřed jeho bratrů a duch Hospodinu se Davida zmocňoval od onoho dne i nadále. Samuel pak hned na to odešel do Rámy. Přátelé, nikdo z celé Davidovy rodiny si nemyslel, že David by mohl být budoucím králem Izraele. Řekl si, možná, kdyby něco takového, určitě nejstarší Eliab, ale David, jako ten někde pásl prostě bokemovce. Dokonce ani Samuel si to nemyslel. Samuel hledal někoho, kdo bude vypadat reprezentativně. A myslím si, že kdybychom byli v kůži Samuela, jo, dostali bychom tady ten krásný úkol pomaž nového krále Izraele, tak na cestě bychom prostě přemýšleli, říkali si, fajn, měl by vypadat určitě minimálně, by měl být stejně vysoký jako Saul, prostě vysoký, měl by vypadat jako dobře, přece jenom reprezentuje i tebe, Hospodine, že? Nebudeš si vybírat nějakýho malýho a tak dál. Měl by už z něj sála taková ta moudrost, vážnost, váženost, úcta a všechny tady ty atributy. Jo, myslím si, že každý z nás by se nám to honilo prostě tady ty věci hlavou. Já vždycky, když tady ten oddíl teda si čtu, já už jsem to jednou tady říkal, tak mi to prostě nedá, ale já vždycky vidím Seana Conneryho ve filmu Poslední rytíř. Jo, úplně si vždycky říkám, to je přesně jako ono. Já vím, že mnozí z vás už vůbec tady ten film neznáte, že už je to za Zenitem, hold, stárnu, přiznávám, ale já ho prostě vždycky vidím. Sean Connery, budoucí král Izraele. A to, co je ale úžasné na Samuelovi, že dokázal vždycky překročit tu míru své představy, svého očekávání a dokázal poslouchat Hospodina. Jo, jak často nám samotným se stane, že máme nějaké očekávání, máme nějaký obraz před našima očima a za ním míříme. A i když nám Pán Bůh říká, to není on, to není on, to není on, to není ten obraz, prostě je tam někdo jako jiný, tak my prostě už s tím obrazem jdeme, jo, že slyšíme na začátku slovo, jdeme za ním, ale už máme obraz, ke kterému směřujeme. A to mě jenom ukazuje a v mém životě mám tolik jakoby o tom svědectví a musí to vždycky udělat jinak. Drtivá většina, když vám Pán Bůh říká něco do vašeho života, nějaké proroctví, cokoliv, nějaké nasměrování, tak si můžete být na 99,9% jistí, nebo já bych vám to aspoň řekl, že to bude úplně jiný. Ten výsledek, ten princip, to bude stejné. Ale ta cesta, jo, to jak to Pán Bůh ve finále zmanežuje, bude naprosto jiný. A je to úžasný, protože vždycky to je stokrát lepší, než ta naše představa a než ten náš obraz. Takže tady v tom Samuel je naprosto jako geniální a úžasný, že dokázal překročit svoji představu a vždycky do toho pouštěl Hospodina a nechal se jím vést. A vidíme, že David se stal skvělým, naprosto skvělým králem, který stabilizoval Izrael, kompletně zabral celou zaslíbenou zemi a jeho odkaz svému synovi Šalamounovi tak byl prostě úžasný, velkolepý. Takže Samuel totálně změnil směr Davidova osudu. Samuel, člověk, který tě činí lepším. Kdo jsou lidé, se kterými trávíš nejvíce času? Které ovlivňují tvůj život? Činí tě lepším? Činí lepší tvé manželství, tvůj vztah k dětem, tvůj vztah k Bohu? Nebo naopak tě od tady toho odvádějí, kdy říkají, tvoje manželka, to je husa, vyprdni se prostě na ní, pojď se mnou na pivo. Nebo tvoje děti, padeď, já to mám úplně stejný, neposlouchá, je to úplně v háji, ať prostě už aby v 18 vypadli z domu. Jo, Bůh, jako, kašli na to, pojďme dát prostě, já nevím, džonta. Jo, ať máme lepší vnímání Ducha Svatého. Kdo jsou lidé okolo tebe? Činí tě lepším člověkem, anebo tě naopak odrazují?
Já si pamatuju před x lety, kdy jsem začal nějak víc běhat a do církve k nám chodil Miloš, který je vynikající sportovec, jako úplně naprostá klasa. On nesnáší závody, nikde ho neuvidíte na Facebooku a tak dál, ale je to člověk, který opravdu miluje prostě jako sport. Když vyjede na kole, stovka je pro něj jak nic, když vyběhne 40 kiláků, fajn, jdu si zaběhat. A tenkrát vlastně k nám přijel domů a já jsem s ním uběhl první desítku. 10 kiláků. Je pravda ta, že on jako říkal, hele, běž se svým tempem, já poběžím vedle tebe. A v půli mi říkal, klidně můžeš zrychlit, jestli chceš. Což jsem jako přešel. Říkal, ne, já jsem jako v pohodě, mi to vyhovuje tady to tempo, který běžíme. Ale Miloš mi přesně ukázal věci, že někdy je moc jakoby hrotím, že je dobrý dělat věci opravdu s láskou, dávat jako těm věcem prostor. Protože jsem běhal, do toho mě vždycky bolely kolena, potom tohle a tamhle to a spíš jsem jakoby tělo ničil. Mám tendenci vždycky závodit, jsem soutěživej a já si vystačím i s chytrýma hodinkama, abych se dokázal zrujnovat. A on mi vlastně úplně nádherně ukázal zrcadlo, ať prostě to nepřeháním, ať běhám pro radost, ať nechám chytrý hodinky prostě doma, nebo sportovní hodinky a prostě ať si jdu jen tak zaběhnout a užiju si ten běh. Jo? A mnohokrát já jdu prostě si zaběhat, běžím si pomalu, do toho se modlím, mluvím prostě s Bohem, napadají mi myšlenky, úplně nechám mysl plout, s tom říká takový ten flow, takže já jedu ve flow, když běžím. A je to jako úžasná prostě věc. A to stejný jsem si potom říkal, takhle bych měl mít ale přístup i k dalším věcem v životě. Jo, že to se vám potom podepisuje do x věcí, ať je to práce, ať to jsou vztahy a tak. Zaměřovat se vlastně na to podstatné, na čem záleží. Tento život je takový jako maraton, jo? Je to, kdy vyběhnete a proto je dobrý ho správně spravovat. A ne vždycky někde se prostě na krátkou vzdálenost udělat sprint, pak úplně vyřízení, protože nejsme ani na to zvyklí, nedokážeme to dál unést, pak se zbortíme, pak zase někde zasprintujeme a tak dál. A ve finále vidíme, že jsme daleko víc vyčerpaní, než abychom přinášeli prostě do našeho života, nebo dávali Bohu možnost, aby přinášel do našeho života pokoj, radost, trpělivost, dobrotu, věrnost, jeho sebeovládání, jeho dary Ducha Svatého a to, abychom posouvali dál. Takže potřebujeme kolem sebe mít správné lidi, kteří nám nastaví zrcadlo a přemýšlet skutečně nad tím, co nám říkají. Druhá forma je Jonatán. Člověk, který ti pomůže najít duchovní sílu. Jonatán, člověk, který ti pomůže najít duchovní sílu. Jsem naprosto přesvědčený, že každý z nás, kdo jsme věřící, potřebujeme mít kolem sebe lidi, kteří jsou věřící. O tom jsem bytostně přesvědčený. My si můžeme pustit, já nevím, online kázání ze svého pokojíku, dát si u toho dobrou kávu a tak dál, ale nejsem si úplně jistý, jestli to je to, co po nás Pán Bůh chce. Stejně tak, my můžeme přijít v neděli sem na shromáždění, tady se posadit, poslechnout si to, dát si dobrou kávu a odejít. Nejsem si úplně jistý, jestli to je to, co po nás Pán Bůh chce. Já jsem si i v době koronaviru právě uvědomil těch všech restrikcí, jak církev je o propojení lidí. Jak je to pro Pána Boha naprosto klíčová a důležitá věc. Abychom měli hluboké vztahy jeden s druhým, kdo vidí do našeho života. Kdo nám dá duchovní sílu, když jsme úplně na dně. David byl pomazaný za budoucího krále. Byl válečným hrdinou a do jakékoliv bitvy šel, tak tu vyhrál. Samozřejmě lidé v Izraeli si toho všimli, až jednoho dne, kdy se vraceli spolu se Saulem z bitvy, tak ženy začaly provolávat. Saul, ten pobil své tisíce, ale David, ten pobil své 10 000. A Saulo to pěkně nakrklo, protože samozřejmě on byl král. A zvlášť, když ještě ženy to prohlašují, kdyby to byly chlapy, tak by to možná ještě přešel, ale ješita Saul, prostě ho to nakrklo. A od té doby chtěl Davida usmrtit. A v 1. Samuelově 23. kapitoli od 15. verše se píše: David viděl, že Saul vytáhl, aby mu ukládal o život, i ukryl se v poušti Zífu v Choréši. Jonatán, syn Saulu, se vypravil a šel za Davidem do Choréše. Ve jménu Božím mu dodal odvahy.
Český studijní překlad říká, posilnil jeho ruku v Bohu, pozbudil ho v Bohu. Přátelé, dokonce i ti, kdo jsou velmi blízko Bohu a Bible je plná tady těch příběhů, tak můžou dojít do bodu, kdy naprosto ztratí duchovní sílu, kdy jsou znechucení, ztrácejí odvahu a tak dále, tak dále. Vůbec nic to nemá společného se zralostí. Jo, my si někdy myslíme, že když dostaneme se do nějakého bodu duchovní zralosti, takže jako už nám nic nehrozí, že všechno dokážeme odmít a proti všemu se postavit. Ne, není to tak. Čím víc si vlastně jako vpředu, tak tím víc je na tebe jako tlaku a může se stát, že ztratíš prostě jednoho dne duchovní sílu. Že jsi znechucený, že jsi úplně na dně. Proto je tak klíčové, aby každý z nás měl hluboké duchovní aby měl hluboké vztahy s lidmi, kteří ho dokážou pozbudit, kteří ho dokážou z toho vytáhnout, kteří ho podepírají, kteří se za něho modlí, kteří s ním hledají, co prostě dál, kteří mu neříkají jenom, já nevím, proroků na tebou, aby ti Bůh dal sílu a všechno bude v pohodě. Jo, to jsou mnohdy zkratky. My potřebujeme hluboké vztahy, kde můžeme sdílet naše srdce, kde prostě tomu člověku můžeme říct, jsem úplně v háji. Prostě nevím, Bůh není. A ten člověk vedle vás řekne, Bůh je, teď se podívej na svůj život. Jo, kolikrát jsi viděl Boha, jak byl ve tvém životě, co všechno pro tebe udělal. A já věřím, že tě i tady tím provede, já se tebe budu modlit, budu se s tebou postit, budu dělat cokoliv, ale já v tebe věřím. My potřebujeme mít takovýhle vztahy vedle nás. Já si pamatuju před 2 lety, tak jsme letěli do státu na jednu konferenci s manželkou a neměli jsme na jednu letenku a modlili jsme se prostě za to a tak dál. A jednoho dne tak nám volali z Page Ellen z Church on the Rock, dcera pastora, že nám poslal někdo na jednu letenku. My jsme byli úplně jako z toho ohromení, jo? To se nám jako nestává, takovýhle věci na jejím pořádku. Je to prostě něco, co bylo úplně... tak to je jako bomba, jako díky Bohu za to. No, jeli jsme tam na konferenci, měli jsme tam naprosto skvělý čas. Byli jsme i v tu dobu přesně jako vyčerpaní z mnoha věcí, jo. Vůbec jsme si říkali, má to ještě smysl, prostě to, co děláme a tak dál. A dostali jsme tam x jako fakt dobrého jako pozbuzení, jo. To slovo bylo mnohdy jakový to perseverance, taková ta vytrvalost, prostě udržet jakoby ty věci v chodu. A pak jsme trávili poslední noc u přátel, u Archerů. Archerovi byli misionáři tady asi rok před hodně dlouhou dobu, 15 let to je. A nějak jsme se bavili, a my s nimi nejsme nějak extra v kontaktu, ale občas si prostě lajkneme fotku na Facebooku a tak dál. A já jsem říkal Leovi, co se nám jako přihodilo, jo? Že jsme neměli na letenku, jenom nám poslal peníze na letenku. A Lisa tak na mě pousmál a říkal, jo, my jsme to normálně byli, to jsme byli my. Archerovi tu dobu tak procházeli jako složitým finančním obdobím. Jo, nebylo to, není každý Američan tak, že by prostě měl na to, aby poslal 20 000 na letenku a podobně. Sami procházeli těžkým obdobím, ale modlili se a říkali, hele, my jsme se modlili a Pán Bůh prostě nám nějak jako řekl, pošlete 20 000 na letenku. A to, co bylo právě ale nakonec to úžasné, jo, jako on mi říkal, my prostě vás věříme. My věříme v to, co děláte a my jsme si říkali, že možná nemáte, že byste letěli jenom jeden z vás a chtěli jsme požádat, abyste prostě mohli letět oba dva spolu. A v ten moment, když mi říkal, my ve vás věříme, tak to je jako, to je ta nejkrásnější věc, co člověk může v životě jako slyšet. Když máte kolem sebe lidi, kteří věří v to, co děláte, je to hrozně jako hluboký a myslím si, že každý z nás to potřebujeme slyšet. Ne jak na běžícím pásu, jak když Baťa dělá cvičky, ale jednou prostě za čas, tak vy, když jste přesně jako vy na dně, když nevíte, tak když máte člověka, který vám řekne, my vás věříme, tak to jako nalije vodu živou do vašich žil, jo, ukápnete slzu a jdete prostě s chutí znova do práce, kterou pro vás Pán Bůh má přichystanou. Takže potřebuješ mít kolem sebe lidi, kteří ti pomůžou překonat dobu, když jsi duchovně na dně. Ti, kteří ti dodají duchovní sílu. A jestliže je nemáš, tak je to velká škoda.
tak je to prostě velká... Já nevím, co na to mám říct, vůbec nevím, proč jsem tak začal blbě. Jestliže nemáš, asi mě chápete, že to prostě je blbý. Takže to byla... To byl Jonatán, člověk, který ti pomůže najít duchovní sílu, Samuel, člověk, který tě činí lepším. A ten poslední typ je Nátán, člověk, který ti říká pravdu. To nejlepší nakonec. V Davidově životě, kdo čtete Bibli, tak velmi víte dobře, že nastalo jedno velmi černé období. David se těšil úctě, království bylo upevněno a jednoho dne se procházel po střeše svého paláce a v tom uviděl krásnou ženu, jak se omývá Batšebu. Nechal si zavolat, spal s ní a ejhle, najednou počala. Což samozřejmě David nepředpokládal, možná si řekl, to ne já, to je z ducha, vůbec nevím, jak se to stalo, ale prostě dokonalý jako průšvih pro krále. Načež ale David nad tím začal špekulovat, říkal si, jak se z toho vymaním. Fajn, je to vlastně, kdo je jejím manželem? Uriáš, můj dobrý bojovník, spolubojovník Uriáš, který je zrovna ve válce s Amonovcema. Já ho zavolám domů a on určitě s ní bude spát. Už přece jenom dlouho nebyl doma, má krásnou manželku, neodolá. Zavolal ho, jenomže nepočítal s tím, že Uriáš byl věrný božímu zákonu. Vemte si ten paradox. Jo? Uriáš byl chetejec, to nebyl žid. A byl daleko věrnější zákonu v ten daný moment, než sám David. Jo? Ten fakt neskutečný paradox, protože zákon říkal, jestliže tví spolubojovníci jsou v bitvě, tak ty nechoď do svého domu, nespi se ve své posteli, nespi se svojí manželkou. A David prostě říkal, to je pitli, jako co teda udělám. A nakonec poslal po Uriášovi veliteli Joábovi lístek, ať ho postaví Uriáši do první řady, odstoupí od něj a že bude zabit. Což se taky tak stalo. David spáchal cizoložství, chladnou vraždu a dělal, jako by se vůbec nechumelilo. Jako by se vůbec nic nestalo. Jo, pro normálního člověka naprosto jako nepochopitelný. Muž podle božího srdce a udělá takovouhle čuňárnu. Neuvěřitelnou. Bůh si vybral Nátana, aby Davidovi řekl pravdu. A v 2. Samuelově ve 12. kapitole 1. verše můžeme číst. Hospodin poslal k Davidovi Nátana. Ten k němu přišel a řekl mu, v jednom městě byli dva muži, jeden boháč a druhý chudák. Boháč měl velmi mnoho bravů a skotu. Chudák neměl nic, než jednu malou ovečku, kterou si koupil. Živil ji, rostla u něho spolu s jeho syny, jedla z jeho skývy chleba a pila z jeho poháru. Spávala v jeho klíně a on ji měl jako dceru. Tu přišel k bohatému muži návštěvník. Jemu bylo líto vzít nějaký kus ze svého bravu či skotu, aby jej připravil poutníkovi, který k němu přišel. Vzal tedy ovečku toho chudého muže a připravil ji muži, který k němu přišel. David splanul proti tomu muži náramným hněvem. Řekl Nátanovi, jakože živ je Hospodin, muž, který tohle spáchal, je synem smrti. Nátan Davidovi odpověděl, ten muž jsi ty. V ten moment si David uvědomil, co udělal. Najednou prohlédl a uviděl to, co předtím neviděl. A v Žalmu 51 můžeme číst vlastně jeho pokání. Je to jeden z nejhlubších a pro mě nejkrásnějších žalmů, které mezi žalmy můžeme najít, vidět. Ale to i vede mě samotnému k zamyšlení, jak my často dokážeme žít ve lži a nevidět pravdu kolem sebe. Jo, nemyslíme si, David prostě nebyl jako hloupý, že jako v tom, že by byl jako mimo. Jo? My si říkáme, jak mohl, jo? Protože to máme z odstupu, z nadhledu, přečteme si ten příběh od začátku do konce, ale sám král David, jo, člověk, který prostě zabral zaslíbenou zemi, který stabilizoval Izrael, který byl opravdu vynikajícím panovníkem, který byl propojený s Bohem, se dostal do momentu, kdy najednou měl tmu před očima a vůbec neviděl to, co spáchal. A vemte si, že tu věc, co mu říká Nátan, ten příběh,
tak jak na to zareagoval David? Jo, já úplně se rozhodl, jak mohl, kdo tohle to spáchal, tak prostě ten dostane, világoš. Ale to, co sám dělal, ve svém životě vůbec neviděl. A znova jenom mě to vede k tomu, my potřebujeme kolem sebe mít lidi, kteří nám nastaví zdravě zrcadlo, protože my sami se můžeme dostat do určitého momentu v našem životě, kde prostě ty věci nevidíme, když žijeme ve lži. Každému z nás se to může stát. Garantuju vám, každému z nás se to může stát. A ta jediná ochrana je, že máme kolem sebe lidi, kteří nám říkají pravdu. Protože ani Bůh nám v tom nepomůže. My se někdy modlíme k Pánu Bohu, říkáme, Bože, jestli to není správná cesta, tak ukaž. A já věřím, že Pán Bůh říká, máš všechno potřebné, abys to sám viděl. Máš Bibli a máš kolem sebe lidi. Protože mnohdy naše modlitba je zabarvená tak emocemi, že vlastně všechno filtrujeme přes emoce. Já teď nechci mluvit proti emocím a tak dál, ale jeden výzkum říká, že rozhodujeme na základě emocí ze 70%, který si pak logicky zdůvodňujeme. Jo, a to je jediná ochrana pro to, abychom kolem sebe měli správné lidi, kteří nám nastaví zdravě zrcadlo. To nastaví zdravě zrcadlo, ale znamená, že to bude znova v lásce. Pro mě napomínání není forma demonstrace mé síly a nucení toho člověka do mé představy. Pro mě napomínání je forma lásky. Protože Bůh nás napomíná na základě lásky. Jo, ale Bůh nás napomíná mnohdy, prostě nedělej to. Přicházíš o takový potenciál, který chci uvolnit do tvýho života. Zbytečně si komplikuješ, akorát činíš prostě zlo, má to velký dopad na ostatní životy, teď máš konat dobro. Prostě nedělej tyhle ty věci. Já chci vylívat požehnání na tuto zemi a ne prokletí. Jo, to je jako klíčová věc. Ne, že si s někým sednete, tam mu dáte čouda, jo, a ten člověk je na tom ještě hůř jako, a říká si, no tak, co to jako bylo? Jo, napomínat se dá skutečně v lásce, že toho člověka mu ukážete a nastavíte tak zrcadlo, že si řekne, ty, já jsem úplně jako Lojza, já tohle to vlastně nechci, já nemůžu dělat tyhle věci, jak je dělám. Teď má pravdu. Teď já zbytečně přicházím o věci, které Pán Bůh mi chce dát do mého života, které jsou dobrý, aby jsem ostatním lidem mohl ukázat právě na dobrotu mého Boha, ve kterého věřím. Jo, a tyhle ty věci znova můžou procházet skrze hluboké vztahy, ale stejně tak můžou třeba i přijít skrze to, že s někým trávíte čas, koho vůbec neznáte a najednou vám řekne slovo od Boha, stejně jako to bylo od Nátana směrem k Davidovi. Jo, já si vážím hluboký vztahu, který mám, protože skrze, jak říkám to, mě to učí pokoře a vede to nějakým stylem můj charakter k dobrým směrem, ale stejně tak jsem i zažil, že přišel člověk, který jsem v životě neviděl, do kanceláře, tam jsme se bavili o Argentíně a o pastorech tam a vůbec o církvi a on mi najednou začal říkat, hele, mám slovo od Boha pro tebe, to, co děláš, tak to děláš blbě, z tvýho srdce se stává srdce kamenné a je to tvůj problém a ne Boha. Jo, a bylo to prostě něco, co úplně jasně rezonovalo s mým srdcem. Já jsem věděl, že musím přenastavit vlastně věci v rámci svýho času a všeho, co dělám, protože to přesně vedlo do vyčerpání a akorát bych zabíjel právě to, co Bůh po mně chce. Takže můžu to být jakoby x jakoby forem, ale znova se vrátím k tomu, my potřebujeme mít kolem sebe hluboké vztahy a lidi, kteří mluví pravdu do našeho života, kteří nám nastavují zrcadlo. Přísloví 27.5. Šalamoun říká, lepší jsou zjevná kárání než skrývaná láska. Věrně jsou míněny šlehy od milujícího, ale záludné jsou polibky nenávidícího. Naučme se přijímat pravdu a naučme se pravdu říkat tak, jak by si to Pán Bůh přál, tak, jak nám ji sám ukazuje. Takže každý z nás potřebuje mít tyto druhy přátelství. Jsem naprosto přesvědčený, že nikdy nebudeme moci být tím, kým nás Bůh chce mít, bez toho, abychom kolem sebe neměli správné lidi. Přátelé, kteří nás činí lepším, kteří nám dodávají duchovní sílu a kteří nám říkají v lásce pravdu. Prostě to nejde, protože takhle to Bůh prostě udělal, zařídil, stvořil, vymyslel, naprogramoval a podobně.
jinak to nejde. Ale na závěr já poprosím kapelu, jestli by mohla přijít na pódium. Na závěr bych vám chtěl dát ještě zásadní otázku. My potřebujeme mít tyto druhy přátelství lidí kolem nás. Ale stejně tak, kým vy sami jste pro lidi okolo vás? Činíte kolem sebe lidi lepšími? Dodáváte jim duchovní sílu? Dokážete jim říkat právě v lásce pravdu? Jo, ono to není tak, že jenom my potřebujeme konzumovat tyhle ty věci, ale my je stejně tak potřebujeme uvolňovat do životů ostatních lidí. Jsou to dvě nádoby, které se krásně jako propojují, které jsou jedno. Takže bych rád, abyste nejenom přemýšleli, jaké vztahy máte ve vašem životě, ale stejně tak, abyste přemýšleli nad tím, kým vy sami jste pro své okolí, pro své děti, pro svou rodinu, pro své spolupracovníky, pro své přátele, pro své nevím koho. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, jak jsi stvořil církev a díky za to, že jsi nás lidi stvořil propojené, pane, a že chceš, abychom mezi sebou měli skutečně hluboké vztahy. Chválím tě, pane Ježíši, za to a přeju si, aby si i uvolňoval takový obrazy prostě do nás, kde můžeme tu hloubku vztahů posunout, jak být i abychom my sami byli správní lidé pro lidi okolo nás, pane. Modlím se, aby každý, kdo dneska třeba je vyhořelý, znechucený, ztrácí duchovní prostě sílu, žije v nějaké depresi, někdo ho prostě srazil, tak aby dneska opravdu vedle něho mohl povstat nějaký člověk, který mu dokáže prostě znova dodat jiskru do jeho života. Aby mohl slyšet, já v tebe věřím a Bůh na tebou nezlomil hůl a já jsem tady s tebou proto, abych ti pomohl se z toho dostat. Aby jsme skutečně nekráčeli tady tím životem osamělí, jak osamělí jezdci, pane, jak to někdy vidíme v kovbojkách a tak, ale abychom kooperovali jako církev, abychom měli opravdu hluboké vztahy, které nás dokážou posunout dál, pane. Taky se modlím, ať dokážeme opustit vztahy, které naopak jsou destruktivní pro náš život, který nás ničí, který nás odvádí od věcí, které nám dáváš do našeho života, který neposilují naše manželství, naopak ubíjejí výchovu našich dětí, správu prostě financí, našich věcí v rámci práce, pracovního růstu, v rámci našeho zdraví, já nevím, čeho si, všeho si. Ale dokážeme nacházet správné lidi a opouštět ty, kteří nás opravdu dostávají na zem. Já tě chválím, pane Ježíši, a děkuji ti za to, že ty v tom všem jsi, že znáš velmi dobře naše srdce a že nás zároveň můžeš přivést tomu správnému člověku. Chválím tě, pane. Vyvyšuji tě a děkuji ti, pane. Amen.